Krásný den, vítejte u nového vlogu. My jsme právě dorazili do Znojma, protože tady je taková velká hokejová akce. A Lubošik je jeho součástí. A bude tady Jarda Jágr, Pastrňák, Voráček, Lubomír Šták a já. Vstávat. Za chvilku ti čeká velký zápas. Nejdu nikam. Kdybyste viděli, kolik je tu lidí, strašně moc lidí, úplně prostě šílené, ale tak jsou to legendy, no. Nedá se svítit, jedna tady leží. Já koupila jsem si boty nové. Takové krásné boží tenisky Nike jízdní. 960 korun. Nechte to tam, že jo, když to tak laciný. Spáči, pojď, za chvilku vám jede bus. Je to sranda.
už to máme za sebou, respektive tady ta osoba, moje milovaná, to má za sebou. No, přežil jsem to ve štěstí, ve zdraví. A bylo to teda. A teď ukážu svoje skutečné kvality na afterparty. A fakt teda klobouk dolů před všema, ale opravdu tam byl Jäger, Pastrňák, Voráček, Havlát, oba dva Eratové. Kudas. Mrázek, Pavelec. Všichni prostě, úplně všichni. No, komu čest, tomu čest. Je to tak. A to se rademe. Vidíš? Aha. My o vlku a vlk za dveřmi. Krásný den, krásný pátek, už máme pátek večer, my jsme právě před chviličkou přijeli domů ze Znojma a měli jsme asi 15-20 minut na to se nachystat, protože na 8 hodinu nás čeká večeře. Dneska máme totiž 5leté výročí od svatby, takže si to jdeme užít, uděláme si takový hezký večer. A tak, to jsem chtěla říct jednu věc a druhou věc jsem ještě se chtěla teda vrátit k tomu včerejšímu dnu, který byl úplně neskutečný. Já mám tak strašně moc zážitků a vzpomínek a fotek a videí, že fakt z toho budu žít strašně dlouho. A bylo krásné vidět manžela, který je na ledě s legendama, jako je Voráček, Jäger, Erati, Pavelec, já nevím, kdo tam byl dál, Frolík, Tlustý, Kudas. Prostě bylo to něco neuvěřitelného a já jsem strašně ráda, že ve Znojmě prožil těch krásných 10 let a že ho tam opravdu berou tak, jak ho tam berou a že mohl být součástí tady té akce, samozřejmě i já. Takže jsme si to fakt strašně moc užili. Až do rána bílého jsme si to užili. Následně jsme teda fakt jako naspali asi hodinku dvě, takže jsem teda celkem unavená, ale ještě se hecnu. A užiju si dnešní den úplně jakože do puntíku, protože za to stojí. Takže jdu, jdem se napapat, jdem se nadlábnout a já se vám ozvu zítra, protože zítra zase jdeme na Stoupakup, který je tady taky taková jako velká akce na Vsetíně. Takže na ten se taky těším. A pak už se těším jenom na postel, protože fakt ten spánkový deficit tam je. A jdeme na Véču. The outfit, co? Of the day. Krásný den, krásnou sobotu. Ježíš, tady je tak strašně škaredě. Já jsem teďka právě na cestě, nebo budu za minutu na cestě na ten Stoupakup. Tak vás tam určitě vezmu sebou. To je taková poměrně velká a významná akce tady u nás na Vsetíně v hokejbale. Kdy se to před 3 lety dostalo do takových jiných rozměrů. A to do rozměru benefice, což je úplně geniální nápad a my jsme vždycky jako sponzoři toho a nějakým způsobem se to zúčastňujeme. Takže já teďka už pomaličku jedu, ale mám za to, že teda mají zpoždění, protože tady je fakt úplně šílený déšť, ale úplně šílený. A já už teďka jedu právě na to semifinále a finále a potom udělat i jako do práce nějaké záběry, takže to je jak pracovní, tak i osobní, dá se to tak říct, protože toho kamaráda, který to organizuje, znám moc dobře. Takže jdu tam podpořit. A kdo jste ze Vsetína nebo okolí a budete mít čas a náladu touto dobou, za rok se toho zase zúčastnit, tak jste vítaní. Takže jo, já už jedu a musím to položit.
Vážení přátelé, v rámci letošní benefice Zůstaň ve hře bylo vybráno 463 500 korun. Děkujeme vám všem, kdo jste se zúčastnili, děkujeme, tak opravdu děkujeme. To, co se zase je úplně neuvěřitelné. Krásný den, krásné odpoledne nedělní. Já se vám hlásím až takhle pozdě, ale včera prostě vůbec nebyl čas a dopoledne jsem taky jako nějak tady nechtěla rušit, protože Lubik se balil a tak jsem mu jako pomáhala, vařila, blablabla. Chystala jsem ho a dneska jel právě poprvé na noc do Trenčína, tak jsem taková jako slaměná vdova a musím se s tím nějakým způsobem jako vypořádat. Tak snad mi to půjde jako dobře. Nicméně, já strašně nerada jsem doma sama, hlavně jako tady v tom obřím domě. Když jsme byli třeba v Innsbrucku nebo pak následně v Německu, tak mi to jako jakž takž nevadilo, protože jsem věděla, že je to jako součást té sezóny. Ale tady jako na to vůbec nejsem zvyklá, protože vlastně po 18 letech jsme vlastně doma, že jako nikam necestujeme a je to pro nás takový, dá se říct, nezvyk. Takže fakt jsem jako, když to řeknu blbě, tak my budeme trávit Vánoce doma, což jsme jako nikdy netrávili. A pro někoho se to zdá, jako, že to je prostě, jako, jako Vánoce se musí trávit doma. No tak prostě tady v tom životě jako hokejovém nemusí, jo. To jako nezáleží na vás moc. Takže my si teďka fakt jako užíváme toho, že jsme fakt doma, jakože doma. Ale nejsem zvyklá na to být doma sama, takže jsem z toho taková jako trošičku rozhozená. Nicméně, ještě jsem teda chtěla říct, já pořád říkám nicméně a bliká mi tam baterka a nestíhám. Takže, včerejší akce, ten Stoupa Cup, smekám všechny klobouky světa před Zdenečkem. Zdenečku, ty víš, co jako jste dokázali jako tým. A vybrat téměř 500 000 korun tady na Vsetín na tak úžasnou akci, jako fakt, to se jen tak nevidí. Takže opravdu úžasná akce, klobouk dolů, jste borci, tleskám a jde vidět, že to má smysl. Takže budeme podporovat i nadále a budeme se těšit na příští ročník Stoupa Cupu. Tak, to je tak nějak všechno. Jo, 2,5 minutky tady už kecám. Já se na vás asi těším zítra, uvidím, co bude, jak bude zítra úterý, středa, tak nějak plus minus trolejbus. Tak jo, tak se mějte hezky. Zatím, čau. Thank you.
hodně ostrá. Počkej, samostrá, nesamostrá. Jsi na mě hodně ostrá. Krásný den, krásnou. Bu. Krásné úterý. Schöne Dienstag. Dienstag. Tak to teda. Schöne Dienstag, mi se ty dny pletou. Dienstag, vole. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Ich spreche sehr gut Deutsch. Ja. Meine liebe Sprache. Meine liebe Sprache? Ja, genau. Vymilovaný jazyk. A já myslím, že myslíš jako mě. Meine liebe. No, meine liebe Frau. Meine liebe Frau. Meine liebe Frau Barbora. Boha jeho, já jsem vám jenom chtěla říct, že je dneska teda úterý a že včera jsme se byli... A já jsem vám chtěla říct Jinak jsme fakt jako celkem normální. Celkem. No, ale chtěla jsem vám říct, že jsme včera se byli podívat k Segře a ke Švagrovi a k Beátce a ke Stenice na kočičky, protože mají dvě malinkaté kočičky, protože jedné by bylo smutno, že samozřejmě. A slivovici dobrou mají. Tak jsme se tam včera trošku zdrželi na to, že jsme jeli na otočku asi na půl hoďky. Tak jsme si nakonec dali Béču a nestihli jsme nákup, takže jedeme teďka z nákupu. A máme takový hodně zvláštní den, protože chvilku prší, chvilku je krásně, svítí, je dusno a je prostě úplně čudně, no. Takže to jsem vám jako tak chtěla říct velmi zajímavou informaci. Ade? Takže slivovice opět. Ježiš. Jdeš jak Tatar. Tak jo. Jdím Tatar. Tomáš tu na Tata. To Božko řekneš ještě něco zajímavého. Nein. Třeba nějaký vtip? Máš nějaký vtip? Bea vykládá vtipy. Ne, já mám vtip, ale ten se tady úplně nehodí. A nic jiného mě nenapadá. Tak jo, tak se zatím mějte, čau. Servus. Bis bald, bis später. Bis später. Bis später. Tak my už jsme chviličku doma. A já jsem si říkala, že vám ukážu aspoň část naší úrody, protože jdu právě připravovat večeři a jdu to nějakým způsobem zpracovávat. Takže vám chci ukázat, co všechno krásného nám na zahradce roste a toho psa přerazím jednou. Nicméně teda, jdem mrknout na tu úrodu naši. Takže tady máme bílý rybíz a to jsme jako fakt sbírali úplně chviličku, nebo respektive lubik. A ve spod máme angrešt. Taková jako rychlovička. Zelená cuketka, okurky, nakládačky, limetku ne, tu jsme koupili, žlutá cuketa a to už je asi pátá a ty žluté prostě rostou jako děs. A ta zelená, to je jedna jediná zatím, co mám. A nevím, prostě se tomu keříku nějak nedaří u mě, no. Takže žlutá cuketa. A úplně vynikající tady ty kanadské borůvky a ty jsou fakt strašně dobré a krásné a zdravé. Akorát tady tyhle jsou teda maličké, protože my jsme měli jakoby tu, nechci říct první várku, ale takové ty úplně prvotní, to byly prostě takové borůvky, úplně obrovitánské, fakt jak palec. Takže toť naše velmi jednoduchá a krásná úroda a já jdu zpracovat cuketu a nevím, jestli udělám curry, anebo udělám pečenou cuketu s tofu, ještě si to musím rozmyslet. A jinak okurkový salát tady z těchto malých nakládaček, ten je úplně vynikající. Hlavně takhle teďka úplně čerstvě kousnout do toho, když je to utržené. Mňam! Tak a mám tady zatím teda žlutou cuketu a mrkev. Tu si opražím na másle. A teďka teda budu trošičku vařit z vody, protože tam budu dávat brambory na kostičky, ale ty dám až později, protože ty se vaří chvilinku. Pak tam dám nakrájené tofu a zaliju to kokosovým mlékem a troškou smetany. No. Takže uvidíme, jako co z toho nějak vznikne a curry, koření curry, to jsem vám zapomněla říct, taková hlavní jako ingredience. Zasypu to curry, to nechám taky trošičku zapražit na tom másličku společně se zeleninou a pak to nechám třeba hodinku necelou povařit a bude to strašně dobrota. Tak, strašná dobrota. Většinou si to dáváme s kuřecím masem a s rýží, ale teď jsem se právě rozhodla, že tam dám tofu, protože ho musíme spotřebovat
a brambory, protože jsme rýžiminy na oběd. No. Tak uvidíme, třeba to bude dobrý. Tak a já už jsem to zasypala curry a trochu z kořice. Dávám teda tady tohle curry, jestli se mi zaostří. To je méně pálivé a klasicky prostě jemnou z kořici. Ale ta z kořice fakt úplně jako tak ždíbec, protože některé ty curry z kořici obsahují, ale tady tohle úplně ne, takže si to vždycky tak namíchám. Takže hlavní curry, to je nejdůležitější a malilinka ta z kořice, fakt úplně čtvrtožičky, úplně jenom tak na chuť. A jdu to zamíchat, zalít, zavřít a po 20 minutách tam přidám ty brambory a tofu a dalších 20 minut nechám povařit a bude to mňamka. Tak a tohle je z dnešního videa úplně vše. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak budu ráda za každý like i odběr a nezapomeňte taky na zvoneček, ať vám neunikne další video. Sledujte mě také na Instagramu a na Facebooku. A já se na vás už teď těším u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!